Počkej, jak to zda? Main gate, tak já budu tady, vole, a budu tady, tady sem. Vypnu proud, vypnu proud, ty vole. My dostanem, ty vole. Nebo spíš chudák ten hostage dostane. Ty vole, viděl jsem jednoho. Mám volnou skill? To bylo volné odpověď. Hej, ono by měl nějaký vlastně s nima vyjednávat, to byste zdali, ne? Hej, ty jsi po mně, ty píčo. Já jsem si toho pak všim, sorry. Můžeš mi tady, prosím, otevřít dveře? Já neumím odevřít dveře. Jsi debilní. Odevřeš mi ty dveře? Půjdu, ty vole. Jo, tady je zarážka, počkej. Aha. Debil. Tady je zarážka ve dveřích, já musím odstranit, moment. Moment. Tady je zarážka, moment. Demente. Ale vypneme proud. Ty vole, tě máme Night Vision, ne? Já jo. Já ne. Já vidím hopno, ty vole. Po čem střílíš? Někdo střílel, tak to opětoval palbu. Ty králo. Kámo, tady je ten hostič v tý místnosti, jo, když tak bacha na to, vole. Aha. Ty vole. Kámo, on byl přímo přede mnou, ne, ty vole. Já nic nevím. Ty fakt nic nevidíš? To je to taková tma. Vůbec, ty vole, jo. Nice. Hlavně nemusíme všechny zabíjet, vole, ale to není nějak styl, viď. Ty vole. Ty jsi z odbouch? Proč tam je, no. Že já jsem zabil tebe? Ty mě zabil? Tam bylo malky odbouch. Kuře. To, ne, to nebyl moje, to nebyla moje mina. Ty vole, to je nesmrtelnej, ne, ty vole. Myslím, že je hodně, no. Vidíš tu tripminu? No, vidím to. Tak jak mám asi vidět tripminu, když nemám Night Vision, ty vole, ani baterku, ty vole, převetně, viď. Ty vole, to cestný, ty vole. Ty vole, co to je? Jo. Víš proč? Ne. Jo, protože nemáš Night Vision, Night Vision, vole. Jasný. Takže si no, to nemůžu dát před ksicht. Hlavně, že si jednu, vole, ty vole, světla. Vole, taky můžeme se zapnout, ne, zase, vole. Ty vole, když už je to jednou, když tak druhej. Blbé, vole. No, a je to ne. Vole. Nejsem blbej, ne. Čemu mi to bylo? Čemu mi to bylo? Vidíš tu tripminu tamhle, vole? Nesmíš být blbej, vole. Ty vole, ve tmě asi těžko něco uvidím, vole. Nesmíš být blbej, ty vole. Tak kde je ta tvoje trapná mrtvola? Tam jsem šel na hejzlík, vole. No, tady? Tady? No, no, na hejzlík jsem šel. No tak seš blbej? Stávej, ty vole! Coast is clear. Jdeme. Ty vole, kde je ta špína? Vím, vole. Ty vole, tak seš blbej? Je, no. Demente. Ježíš, mu to mi chceš říct, že jsem mu zabil na jednu ránu do stehna? Jo. Ty vstávej, ty tupče. OK, tak já to zrestartuju. Jsou zaražený ty dveře. Tak já musím ho rozstřelit. Někdo to bude? Oh. Ty krávo! Ty vole, to tě dostalo, ty vole! Jsem byl akční jak... Jak hovno, ty vole! Ty vole, ty máš strašně málo životu, viď? No mám, no. Ty vole, vzdává se Santano. Ty jsi špinavec, ty vole. To se nedivím, že se... To jste mi kamaráda, viď? To se nedivím, že ten druhej se nevzdal, když jsem mu popravil. Ok, já tu mám hostage. Tohle za mě zabije. Ty vole, ty to tady mají zaminovaný, ty vole, jdeme... Ups. Asi za to hostage, ty vole, veď. Jo. On se najednou zvednul a šel za mnou. A já jsem byl, tady jsem střílel Pakistánce, ty vole, a... On se najednou objevil za mnou, tak sorry.
víš co? Ty vole. Ty vole, on zapínaš jeho stydě. Vá, tak se nemá za mnou, on se za mnou úplně připlížil, chápeš to? Tady si teda... Tady si nebyl, vole, tady je sice jeden mrtvej špinavec, ale ještě jeden tu stojí, ty vole. Já jsem si ho v okna minul. Aha. Takže to není čistý. Není, vole. Jsem ti neřek. Ždí, nebo ti zastřelím. Já ho popravím, kuře. Nedělej. Zaslouží si to. Se čum na to, jak je dementní. Jdi. On se tady zastaví? Aha. No to stačí ven. Jsme hotoví? Vstávej ty tupče. Jo, teď... Extraktujem. No, já jsem omylem zastřelil, no to se nikdy stává. Jo, ale omylem. Teď máš night vision, kámo. Jsi říkal, že si nebereš night vision. No, jsem to znal. Vole, tak kam tě až musím dovíst. Proč jde jak dement? Debilní, vole. No, tam si klikni, zůstaň, no. Tady byl někdo. Vole. Kurva, to prdele. jsou callouty, ty vole. Tady byl někdo, kurva, do prdele. Ty vole, já jsem teď vystřelil do stropu, vole, protože... Nebo zvedl. Uf. My jsme special units, ty vole. Tak zblití. Jsem se z ty posraný dveře, vole. To se ti nelíbí, ty vole. Ty vole, já jsem tě trefil. Co jsi říkal, ty vole? Já jsem tě trefil do ruky. Ty vole, to musel být insane flick. Jo, no. Já jsem to neviděl tak. Viděl kreténa, tak ho trefil. Tak. Chápu to, viděl si kreténa, tak si ho trefil, no. Ty vole, to je teammate snů tohle, ty vole. To je teammate snů, ty vole. Parťáka popraví. Ještě tam jeden. Škoda, že jsi neměl parťáka třeba sebou, nebo... Víš? Ne, já jsem se toho zbavil. To je prostě přebytečná zátěž, ale. Dude. Ty jsi dementa. Ej, vole. Mě někdo zabil, ale nevím kdo. Já to byl, vole. A ta špína, ne? Ty vole. Tebe taky ta špína zabila. Ty vole, to bych se zabil. Špekouni, ty vole. Týpek je tady. Vidím. To jde na počkej, já to odevřu, hodím mu tam bonbon. A on odjistil bonbon. Nice. To mají zmáklý, ty vole, oni vědí, že hehe. Ty vole, dostal mě, vole. A kde byl? Já mám smoky. OK. OK. Prdele. Já myslím, že napravo, víš, jakoby.
za tebou. Venku. Asi bez zadu. Myslíš? Hm? Jo, jo, jo. On jim si vnešo. Ty vole, vědi, vole, kde to je přímo. To je fakt teplý, ty vole. Máš nejda? Ty vole. Ty vole, ty jsi to byl navzájem. Jo, sorry. Jo, je tam týpek. Vlevo. Vlevo je tam taková ta díra. Jo, teď zavřel dveře, teď můžem. Tam odevíral dveře, no. Já půjdu tudy. Čistý. Ale ty budeš mít vlevo ještě. Jakoby dveře. Ok. Tak já jdu první. Je tam vlevo, vlevo, stoj. Ok, čistý. Ty jdi vlevo, já jdu vpravo. Tady je víc úhlů, co pokrajit, tak nevím teď. Máme dost času, okay. Takže klídek. Tady to je čistý. OK. Jo? No, to bylo to čistý? No tam vzadu to bylo čistý, vole. Tak ještě jeden, vole. OK, počkej, já se podívám, kde jsme. Je tam u toho kreténa. Kde? Tak jako vpravo. Pravý dveře. Jo, tam. Tady jsou prostředný, víš mi. Dělej, kam to vyrovi, nebo víš, to je vlada chytu. Fuck. Ty vole, jak to stihnu tak rychle přeběhnout? Já jsem myslel, že mám granát teda, popravdě. Takže jsem chtěl šlupnout granát. Jasně. Nevadí. Nevadí. Dobrý to bylo.